Španělsko se stalo branou ilegální imigrace do Evropy. Stalo se tak poté, když nově zvolený italský ministr vnitra Matteo Salvini za Legu přibouchl pomyslné dveře ilegální imigrace muslimským migrantům z Afriky. Matteo Salvini je představitelem Ligy, se kterou je SPD ve stejné europarlamentní frakci hnutí ENF, tedy Evropa národů a svobody. Španělsko situaci nezvládá a má již dnes přeplněné tábory běženci. Více než 600 ilegálních afrických imigrantů proniklo jenom za jeden jediný den přímo na území Evropské unie do španělské enklávy Ceuta. Agresivní imigranti zranili desítky zasahujících policistů, na které házeli fekálie, nehašené vápno, které dráždí leptá kůži, útočili zápalnými lahvemi či sprejovými lahvemi s ořavými látkami, které sloužily jako po domácku zotovené plamenomety. Další člun z migranty přistál ten samý den na španělském pobřeží, na pláži, mezi nic netušícími, slunícími se rekreanty a z něj se migranti rozprchli do vnitrozemí. Pokračující migrační vlna je bezesporu další odpovědí na nejnovější návrh Evropské komise, která chce platit z našich daní na každého migranta 6 000 eur, 155 000 korun té zemi Evropské unie, která si ho převezme. Zatím dobrovolně, v úvozovkách. Navíc chce Evropská komise přispívat 500 eur na přesun takového migranta z pobřeží do příslušné země Evropské unie. O tomto návrhu Evropské komise rozhodlo 29. června 2018 summit Evropské unie, o kterém premiér Andrej Babiš lživě informoval českou veřejnost, že prý zabránil migraci. Přesný opak je pravdou. Hnutí SPD je jediná politická síla jasně a zřetelně odmítající imigrační politiku Evropské unie. Na brutální násilí imigrantů při překonávání hranic musí odpovědět bezpečnostní síly použitím zbraní. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte, abyste se dozvěděli informace, které nezaznívají českých manipulovaných médií. Nastupuje nejtvrdší cenzura. Deník Blesk a online deník blesk.cz se rozhodli zcela vynechat SPD z předvolebních debat. Tento postoj je naprosto zjevnou politickou cenzurou. Tato cenzura se uplatňuje v celé Evropské unii proti všem vlasteneckým stranám. S cenzurou se hnutí SPD potýká od svého vzniku. Přesto roste podpora hnutí a věříme, že v komunálních a senátních volbách dosáhneme úspěchu i navzdory cenzurnímu zásahu médií. Praktiky cenzury, zkreslování informací a používání tendenčních informací jsou běžné i ve veřejnoprávní České televizi a Českém rozhlase, a to jako nástroj politického boje s SPD. Důvodem tohoto postupu je rozhodná pozice SPD proti totalitní neomarxistické podstatě Evropské unie. Deník Blesk cenzuruje naše hnutí dlouhodobě. Minulý rok na podzim před klíčovými volbami do poslanecké sněmovny prezentoval Blesk jako jediné médium opakovaně falešné průzkumy, ve kterých mělo SPD pod 5%. A na základě tohoto nebyli zástupci SPD pozváni do ani jedné z 8 předvolebních debat Blesku. Přitom naše skutečné volební preference byly přes 10%, čemuž také odpovídal náš skutečný volební výsledek 10,6% a volilo nás přibližně 540 tisíc občanů České republiky a za to jim moc děkujeme. Co si o tomto tématu myslíte vy? Hnutí SPD bude v říjnových komunálních volbách kandidovat v 209 obcích a městech, včetně všech krajských měst, včetně Prahy, a v drtivé většině bývalých okresních měst a statutárních měst. Lídrem v Praze je expert na energetiku a odborný pracovník Českého vysokého učení technického, pan inženýr Hynek Beran. V Brně je lídrem akademik a vedoucí katedry dopravy na Báňské univerzitě inženýr Ivan Fencel. A v Ostravě je lídrem odborník na ochranu životního prostředí magistr Václav Kubín. Zároveň bude hnutí SPD kandidovat ve všech 27 senátních obvodech. Naše přítomnost v Senátu je v současné době nutná pro prosazení našeho politického programu, jako je zákon o referendu či přímá volba a odvolatelnost politiků, což jsou ústavní změny.
Do Senátu bude za SPD kandidovat například publicista Ladislav Jakl za Prahu 2, bývalý ministr zdravotnictví pan doktor Ivan David, kandidát věd, Praha 12, bývalý generální ředitel vězenské služby České republiky, generálmajor pan magistr Luděk Kula na Praze 8, spisovatel a skladatel Josef Nos za Mladou Boleslav, advokát pan doktor Richard Novák za Břeclav, lékař pan doktor Kamil Bierský za Opavu, lékař pan doktor Bohdan Kufa za Karvinou, dále za nás budou kandidovat například v Sokolově pan Petr Nimrichter, elektrotechnik, v Chomutově paní bakalářka Elvíra Hánová, pěstounka v dlouhodobé péči, ředitelka obecně prospěšné společnosti, v Rokycanech David Redl, klinický perfuziolog na kardiochirurgii v Plzni, v Domažlicích pan inženýr Milan Obdržálek, specialista v kovovýrobě, v Českých Budějovicích pan docent Lubomír Pána, pedagog, dále za nás bude kandidovat pan inženýr Jiří Kocman, manažer rizik Centra pro regionální rozvoj České republiky, dále v Litoměřicích František Novotný, stavební technik, jednatel společnosti, v Teplicích pan bakalář Jan Zahradníček, vedoucí směny sboru dobrovolných hasičů, v Jablonci na Nisou pan magistr Michal Švarc, strážník městské policie Rychnov u Jablonci na Nisou, dále v Benešově Miroslav Křeček, živnostník v oblasti automoto, v Chrudimi generál Hinek Blaško, generálmajor armády České republiky, v Náchodě ekonomka Andrea Pajgerová, ve Svitavách pan inženýr Josef Krpálek, inspektor jaderné bezpečnosti, v Třebíči právník pan doktor Petr Paul, v Brně městě pan docent Karel Schmeidler, kandidát věd, architekt, urbanista, sociolog, vysokoškolský pedagog. Dále v Prostějově pan inženýr Pavel Dopita, vysokoškolský pedagog, IT specialista. V Šumperku pan inženýr Tomáš Hausner, přednosta železniční stanice, dozorčí provozu. V Ostravě město paní inženýrka a zároveň magistra také Penelope Valsamisová, farmaceutka. Dále za nás bude ve Vsetíně kandidovat pan inženýr Radek Vraj, zootechnik, trenér dostihových koní, a ve Zlíně inženýr Radek Henner, voják z povolání. Tak, já vás prosím samozřejmě o podporu, protože bude velmi důležité, aby hlas SPD, aby pohled na svobodu a suverenitu České republiky a náš pohled na Evropskou unii zazníval také v Senátu. A já vám přeji krásný den a jestli souhlasíte, prosím, sdílejte. Mějte se hezky a držme spolu.